to nějak nevyšlo. Pojď, pojď. Koukni, ať to ti nejde do piči. O, zkus, uvidíme. Bez pokusů. Pak je koupačka. Ještě 4. Miky, že jsi jezdil! Víď? A mě se nepřeklop do té vody, až ho nahulíš na to, až ti to kopne zpátky. Kousek. Může to? Jde tam nábek, vytáhnout. Tam? Tam najde na ten let, ne? Víš, Miky, tam víc. Nebo tady na ten nájezd takhle. Tamhle, jak stojíš ty? Tak chceš? Miky, je to tvoje! Tam ne, tam je hluboko, tam je tunka. Tam se utopil Matez, to bys měl po uši. A už vytáhnout. Potom mě vytáhnout. Už máš jeden pokus navíc, ty vole. Miky, tak jeď proti proudu. Tam si jíždí Venca vždycky. Tak je takhle. Tam je hodně vody teďka, vole. Tam jak si vždycky sjížděl, ne? Zkus tady nést na ten led. Tady takhle a jeď při břehu. Když jsi tam jel, ne? Takhle. No. Se mu podaří věc na ten led, ne? Tady na něj najíždej, tam ne. Miky, tady na ten led. Tady je pěkně zlomenej dolů. Tak? A neposlouchej, no. Jeď. A tam doleva, Miky, doleva. Tam je cesta. Tam je někde projetá cesta, ven. Miky. No něčí. Jeho. Jedně jeho, u něho praskali. Jo, už to vidím, no. Miky! Chceš to? To je tvoje.